Strana 35, cvičení 3. Přečteme si zadání, ze kterých tří části vzniklo těleso na obrázku. Takže vidím zde kužel a z kterých tří částí je tento kužel složen. No tak to začneme skládat od spodu. No ve spodu nemůže být tohle. To je celý kužel samostatný a potom na tu špici nic nepoložím. Musím od toho největší, jo? tak začnu skládat tady nejdřív si. Jo, takhle se mně to bude objevovat. No, že by to bylo ještě s tímhle, no to ne, tohle to není, to je, tak Bčko ne, Cčko, aha a na to ještě Dčko. Já si myslím, že je to správné řešení. Hm, tak tohle nebylo zase tak těžké.